A s tím mužem, jak jste mluvil, tak co chtěl teda po vás? Cigaretu. Jenom cigaretu, jo? Tak já tady sedím po práci, mám po Vy práci. jste tady mluvil docela dlouho spolu. Chtěl cigo, já jsem ho nechtěl dát, tak já jsem mě nabízel peníze, tak jsem říkal, že nechci, že nemám cigo. Měl jsem, ale nechci se mu dát, že tady sedíte na lavice, nevím, 5 minut a seberu vám 4 cigára za 2 minuty, že jo, tak jsem mu nechtěl dát, že jo, tak mi nabízel prachy, já jsem nechtěl, že jo. Vzhledem k tomu, že muž, který seděl na lavice, se ničeho nedopustil, poskytnul mi potřebnou součinnost, abych si ověřil na místě jeho totožnost. Lustrace proběhla negativní, vše bylo v pořádku, takže jsme se rozloučili, popřál mu hezký den a my jsme si dále jeli propátrávat okolí. Jo, rozumím. Jinak prosím tebe, byl to asijský typ. Drží. Snad bude mít Delta 105 při pátrání štěstí a podaří se jí chytit stopu podezřelého, dokud je čerstvá.